No a to je konec dnešního tréninku. Těpero. Jsem asi jelito, ne? Každopádně, děcka, než se vrhneme na to dnešní video, musíme speciálně poděkovat Matějovi Reinovi, který využil tu možnost těch placených komentářů a podpořil tady tu moji tvorbu přesně tady tím způsobem. Takže já velice děkuju Matěji Reine a teď se na to můžeme jít vrhnout. Takže nazdar, děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. A v tomhle z tom videu se podíváme na to, jakým způsobem si můžete zpevnit vaše tělo, pokud jste na úplném začátku vašeho cvičení. To znamená, podíváme se na cviky, který bych vám doporučil zařadit do vašeho zpevňovacího období. To znamená, do toho období, než začnete budovat ty pravý objemy. Takže se pořádně rozehřejte a jdeme makat! Možná si říkáte, ty vole, jaký zpevňovací období, ty vole, co to mele? Jenomže, děcka, ty z vás, který jste u toho cvičení teprve na začátku, to znamená, že se teprve chystáte něco dělat, tak jste pravděpodobně doteďka víceméně nic moc nedělali. Možná jste dělali nějakou jinou sportovní aktivitu, možná občas jezdíte na kole, možná chodíte běhat, možná občas chodíte plavat. Ale co se týče toho cvičení, tak jste asi třeba nějakým způsobem nepolíbený. Možná jste si občas zašli do fitka zvednout párkrát nějakou činku na bicák a tím to hasne. Ale pokud to vaše cvičení a budování vaší formy nebo zlepšování vaší kondice nebo formování vašeho těla myslíte opravdu vážně a chcete opravdu najet na nějaký tréninkový plán, tak před každým začátkem toho pravýho posilování, to znamená před začátkem posilování a zvětšování těch svalových partí, který všichni tak chcete, to znamená kozy, záda, nohy, bicáky, tricáky a podobně, tak je velice důležitý, abyste měli zpevněné to vaše tělo a abyste měli to tělo připravené na podávání nějakých výkonů. Protože bohužel tím, že máme nějaký stereotypní zaměstnání, tím, že máme naučený špatný pohybový návyky, tím, že máme špatný držení těla, ať už z jakýhokoliv důvodu, ať už tím, že nás trápí sebe větší nebo sebe menší disbalance, tak je potřeba se na ten samotný trénink vždycky nějakým způsobem připravit, proto abyste ty další a složitější cviky ve vašem tréninku dokázali zvládat správně, abyste se u toho neničili, abyste si nezhoršovali držení těla, abyste si nezhoršovali nějaký vaše disbalance a abyste se nedopracovali třeba k nějakým chronickým bolestem, zejména třeba spodku zad nebo třeba krční páteře. Proto je důležitý vždycky před začátkem toho samotného tréninkového plánu silového nebo kondičního, to je úplně jedno, mít nějaký zpevňovací období. A tohle to zpevňovací období by podle míry vaší zkušenosti nebo prostě podle kondice vašeho pohybového aparátu by mohlo trvat a mělo trvat klidně i 4 týdny. U někoho klidně díl, u někoho možná míň, tohle je vysoce individuální, ale ty 4 týdny se považují za takovou tu dobu, kdybyste mohli zvládnout to vaše tělo dostatečně zpevnit. Když se bavíme o zpevňování toho vašeho těla, tak se tam jedná zejména o střed těla, ten hluboký stabilizační systém, který v podstatě udržuje zejména tu stabilitu toho vašeho trupu a jeho pevnost souvisí i se správným držením toho těla, se správným provedením těch složitějších cviků a pokud budete mít pevnej a posílený ten střed těla, bude to znamenat, že potom u těch složitějších cviků bude hrozit mnohem menší riziko zranění, přetrénování a dalších takovýchhle nějakých komplikací, protože ten silný střed těla bude znamenat, že budete mít v těch složitějších cvikách mnohem větší oporu, lepší stabilitu a budete ty jednotlivý složitější cviky líp zvládat bez toho, aniž byste si třeba mohli jakýmkoliv způsobem uškodit. No a přesně proto se v tom dnešním videu zaměříme zejména na to zpevňování a posílení středu vašeho těla. Zaměříme se u toho na ty hlubší svaly, které standardně nejsou tolik procvičovaný, které jsou ochablí, ať už kvůli naší práci nebo kvůli špatnému držení těla. Podíváme se na svaly, které jsou přetížený, které naopak nejsou skoro vůbec zapojovaný a měly by být zapojovaný. Podíváme se i na to, jak byste měli třeba správně dýchat. A protože to je zrovna paradoxně jedna z věcí, kterou děláme špatně skoro úplně všichni, i já jsem to dělal dlouhou dobu úplně špatně, tak se na to podíváme hnedka takhle na začátek.
Takže hnedka na začátek tady máme tuhle tu banální záležitost, dýchání. Řekli byste si, ty vole, co je na tom kurva za problém, vždyť jako dýchat umíme úplně všichni. No jo, jenomže ono není dýchání jako dýchání, protože pokud se na to zaměříte, tak většina z vás má z nějakého důvodu naučeno, že dýchá do hrudníku. To znamená, že nafukujeme zejména to od těch žeber nahoru. Chlapi to dělají zejména z toho důvodu, aby měli velký ten hrudník, že aby vypadali prostě mužně. Ženský to dělají proto, aby měli větší ty prsa, že protože když nafouknou ten hrudník, se zvětší ty prsa. Na druhou stranu, pokud by chlapi dýchali do břicha, tak jak se správně ideálně má, tak by jsme všichni vyvalovali to panděro, že jo? A kdo už má nějakou nadváhu, tak by ho měl ještě větší, takže se to nikomu z nás nechce dělat. A proto se všichni tak nějak instinktivně směřujeme k tomu, že dýcháme do toho hrudníku. No jo, jenomže protože jsou nějaký svaly nádechový a výdechový, některý jsou hlavní, některý jsou vedlejší, tak pokud budeme dýchat primárně do toho hrudníku, tak budeme přetěžovat právě ty svaly, které pomáhají rozevírat ten hrudník a pomáhají tam nasávat ten vzduch. To znamená, že budeme přetěžovat třeba svaly našeho krku, budeme přetěžovat svaly krční páteře, budou tam potom vznikat nějaký disbalance a tím, že takhle dýcháte úplně celý den, celý hodiny, celý život, tak potom se může stávat, že tím, že tam dochází k disbalanci, kdy naopak ty svaly, které jsou v okolí toho vašeho břicha, to znamená břišní svaly, a to i ty hluboké vrstvy toho břišního svalstva, které jsou v podstatě základem toho pevného korzetu, tak ty jsou ochablí, protože se skoro nepoužívají, a naopak ty svaly toho hrudníku, který pomáhají nadechovat se do toho hrudníku, tak jsou přetěžovaný. Může vás potom z toho bolet za krkem hrozně moc, může vás z toho bolet spodek těch zad, že máte slabý ten střed těla. A prostě z toho pramení spousta neduhu, prostě bolestí, je to zbytečný, já jsem dlouhou dobu sám s tím měl problémy, protože jsem prostě malej špageťák, že jo, jsem jak prostě oteklá niť, takže jsem prostě vody jak živa dejchal taky do toho hrudníku jako blbeček a samozřejmě postupem času jsem si vypěstoval bolest krční páteře, vzniklo tam prostě přetížení z toho, jak jsem to furt funěl do toho hrudníku. A dlouho jsem s tím bojoval, aby jsem se naučil prostě dýchat do toho břicha. Totiž u toho dýchání do toho břicha správně zapojíte právě ty hluboké vrstvy toho břišního svalstva, který dělají základ toho středu těla, který tam vytvářejí tu největší a nejhlavnější oporu té vaší páteře u všech dalších ostatních cviků a který prostě je tak důležitý mít aktivovaný a správně používat. To znamená, začněte dýchat do vašeho břicha, protože do toho hrudníku vy byste potom měli dodechávat až v nějakých vypjatých situacích, třeba když běháte, nebo když je nějaký zvýšený stres, nebo něco podobného. Můžete to natrénovat jednoduchým způsobem. Můžete to vyzkoušet ve stoje, prostě když se na sebe budete koukat, že budete nafukovat to panděro, nebo to, jak se to nějakým způsobem můžete taky naučit, je to, že si jednoduše lehnete na záda, pokrčíte nohy, tím nějak deaktivujete prostě to břišní svalstvo, nebo deaktivujete tam nějakým způsobem ty kyčelní ohybače a prostě budete tam maximálně uvolněný a začnete se nadechovat do toho břicha. Můžete si dát ruce takhle v ten pas, abyste tam cítili, že se opravdu nadechujete do toho břicha. Nadechnete se, tím aktivujete bránici, což je sval, který má na starosti právě to dýchání do toho břicha, který pomáhá pracovat tomu vašemu hrudníku, který tam pomáhá těm plicím nasávat a vysávat ten vzduch. A je to velice důležitý sval, který právě se naučíte dobře zaktivovat díky tomu dýchání do toho břicha. Nadechnete se do toho břicha, potom ještě to můžete prodechnout do toho hrudníku a zase hluboký výdech. Dělejte to pomalu, soustřeďte se na to, abyste plynule nafukovali to břicho, aby to plynule přesouvalo se i do toho hrudníku, říká se tomu taková dechová vlna a zase zpátky vyfouknout hrudník a ještě to břicho. Můžete cítit, že když budete nafukovat to břicho a budete ho vydechovat, jak se tam automaticky to břišní svalstvo zaktivuje. A je to i ten důvod, proč u spousty cviků nebo u většiny silových cviků se učí, že byste v kontrakci měli mít výdech. Díky tomu výdechu vy zaktivujete to břišní svalstvo, zaktivujete ten střed těla a díky tomu tam dostanete lepší oporu pro ty jednotlivé cviky. Proto je tak důležité naučit se pracovat s tím středem toho těla právě ohledně toho dechání. A když už jsme takhle leželi na těch zádech, tak rovnou se vrhneme na mrtvýho brouka. Cvik, který je poměrně komplikovaný, ale když už takhle umíte to dechání a máte dobře zaktivovaný ten střed těla, tak ten mrtvý brouk nám to povznese na další úroveň.
lehnete si na záda, zvednete nohy do pravýho úhle, ruce zvednete takhle nad hlavu, budete mít podsazenou pánev, díky tomu budete mít bedra přitisknutý k podložce, nemusíte tam nějak aktivně tlačit, ale díky tomu, že máte podsazenou tu pánev, zaktivovaný spodek toho břicha, tak samozřejmě to prohnutí, ta lordóza v té páteři tam bude přirozená tak, jak má být a bude tam hezky přiložený k té podložce, bude tam nějaká mírná mezera a budete se snažit vždycky natahovat jednu nohu a protilehlou ruku. Díky tomu samozřejmě budete muset zapojit zase celý ten střed toho těla, budete muset zapojit i hluboký vrstvy toho břišního svalstva, abyste tam udržovali rovnováhu, abyste se nepřeklápili, budou tam pracovat šikmý břišní svaly, příčný břišní sval. No a pokud jste pokročilí, tak to můžete pokládat až skoro až na zem, pokud jste v začátcích a třeba u toho cítíte, že vás tam bolí ten spodek těch zad, což znamená, že to břišní svalstvo ještě není dostatečně pevný, tak dělejte ten pohyb jenom nepatrný. Jo, jenom prostě trošku to tam nakloníte, jak tu ruku, tak tu nohu, prostě jenom, abyste tam vytvořili nějaký odpor pro to zapojení toho břišního svalstva. Jednoduchý cvik, vždycky to hezky prodejchejte, jakmile jste s těma nataženýma rukama a nataženýma nohama, tak je výdech, když jdete do té výchozí pozice, tak je nádech. Někde to ale můžete vidět i opačně, zejména fyzioterapeuti občas se snaží to učit tím způsobem, že se nadechnete, potom uděláte ten pohyb, že se nafouknete do toho břicha a potom teprve, když to zase dokončíte, tak vydechnete. Je to taky možnost, vyzkoušejte oboje, když budete s těma nataženýma rukama a nohama vydechovat, bude to trošku náročnější právě na to vaše břišní svalstvo a budete ho tím o něco víc posilovat. Pro začátečníky to možná není úplně nejvhodnější, ale vy to dechání už umíte, takže tady to super. Jo a co se týče tady toho mrtvého brouka, tak na tom cviku je taky super to, že si tam natrénujete to propojení toho mozku s tím svalem, protože skoordinovat tam tu ruku a tu opačnou nohu není úplně jednoduchý a musí se nad tím člověk trošku zamyslet a trošku se na to soustředit, což to propojení toho mozku s tím svalem vám pomůže a vy potom dokážete snad zapojit jednotlivý svalový partie. Super cvik. Tenhle ten cvik se může zdát poměrně lehký, ale ona to není úplně taková prdel, protože tady jste na všech čtyřech a musíte se snažit o to, abyste měli hlavu a záda v jedné rovině. Samozřejmě v jedné rovině znamená, že tam nebudete vytvářet takovou tu hyperlordózu, to znamená, že nebudete vystrkovat tu prdel. A to je poměrně voříšek, protože vy musíte i tady v té pozici se naučit podsadit tu pánev. Tím se aktivujete spodní vlákna vašeho břišního svalstva, což je samozřejmě důležitý, svaly pánevního dna. Budete se snažit tady v tom sporu natahovat jednu ruku vždycky před sebe nad hlavu. Díky tomu, že budete takhle mít tu ruku nad tou hlavou, tak zaktivujete spodní fixátory lopatek, zejména ty spodní vlákna vašeho trapézového svalu. A fixátory lopatek to je jedna z velkých ochablejch partií horní části vašeho těla. Lopatky totiž nám dost často odstávají od té páteře, dělají tam různý hrboly, potom se tam vznikají nějaký zkrácení prsního svalstva, vznikají tam nějaký bolesti krční páteře a pokud ty fixátory lopatek nefungují správně, tak to může vést celý řadě nějakých chronických bolestí. Proto je důležitý, zejména ty spodní fixátory lopatek, které jsou v podstatě nejvíc ochablí, tak řádně aktivovat. Spodní fixátory lopatek byste taky mohli aktivovat na hrazdě, ale to je dost těžký, protože když jste ve visu, tak vytáhnout ty ramena co nejvíc dolů, to znamená jenom pohybem lopatek se dostat vejš, není pro každý úplně jednoduchý. Já s tím sám bojuju, ten pohyb tam nemám úplně nějaký extrémně velký, třeba oproti ostatním, kteří to mají natrénovaný. Proto i pro mě samotného je lepší tady ten cvik, kdy jednoduše jsem v tom sporu, natáhnu ruku nad hlavu, už jenom díky tomu, že tu ruku máte nad hlavou, tak to musí fixovat spodní fixátor lopatek, to znamená spodní vlákna trapézového svalu a budete se snažit o tady tu simulaci toho schybu. A během toho schybu budete právě tu lopatku stahovat ještě víc dolů, abyste ty spodní vlákna toho trapézu ještě víc zaktivovali. Díky tomu, že vždycky ta jedna ruka je ve vzduchu, tak tím, že jste tam potom jenom na třech opěrných bodech, tak musíte zapojit i ten hluboký stabilizační systém a zase tam budete zpevňovat střed těla. Super!
tímhle s tím cvikem se budeme zaměřovat na další fixátor lopatek, a to je přední sval pilovitej. Sval, který má na starosti to, že ta hrana té lopatky, která vám odstává od té páteře, bude přitisknutá zpátky k hrudnímu koši. To má na starosti právě přední sval pilovitej, který budete posilovat tady tím jednoduchým cvikem. Jednoduše budete na všech čtyřech, nebo budete ve vzporu, to je úplně jedno, podle toho, jak jste vyspělí, a budete se snažit ty lopatky stahovat k sobě, to znamená ramenama, nebo budete trupem mezi ramenama klesat co nejníž, tím budete stahovat mezilopatkový svaly, jako je rombický sval, jako jsou střední vlákna trapézového svalu, a naopak na druhou stranu se budete snažit ty ramena vytlačit co nejvíc dopředu, jako kdybyste se rukama snažili natáhnout co nejvíc dopředu. Tím budete aktivovat prsní svaly a budete tím aktivovat právě přední sval pilovitej, který je jeden z klíčových fixátorů lopatek, a ten má právě na starosti to, že se ty lopatky přilepujou zpátky k tomu hrudnímu koši, aby vám tam nevystoupaly, aby vám tam neodstávaly od toho hrudního koše. A tohle je velice důležitý sval i proto, abyste dokázali dobře zvládat kliky, nebo abyste ty kliky dokázali dělat právě tady s těma lopatkama přitisknutýma k té páteři. Pokud jste začátečníci, dělejte to na všech čtyřech, tak abyste tam netahli takovou váhu. Pokud jste už o něco pokročilejší nebo si na to věříte, můžete to dělat klasicky ve vzporu, jako kdybyste chtěli dělat kliky. To znamená, že jednoduše s nataženýma rukama v ruce máte dlaně na šířku ramen a budete se snažit ramenama klesat a zase naopak je vytahovat co nejvíc dopředu. Rombický svaly, střední vlákno trapézového svalu a přední sval pilovitej. Všechno velice důležitý svaly. Mezi fixátory lopatek patří paradoxně i třeba váš latissimus, protože tím, že přechází přes tu spodní hranu té lopatky, tak pokud to máte dostatečně pevný, silný a zaktivovaný, tak on zase tu spodní hranu té lopatky připlácává zpátky k tomu hrudnímu koši. A ten latissimus můžete posilovat jednoduchým cvikem takhle na začátek. Lehnete si na břicho a budete v podstatě simulovat schyby. Jednoduše, jak ležíte na tom břiše, zvednete horní část trupu, díky tomu se aktivujete zpřimovače páteře, a to i v té bederní oblasti, takže pokud tam tu oblast máte přitěžovanou, bolí vás často a potřebujete ji občas jak protáhnout, tak samozřejmě, ale na druhou stranu i posílit, aby byla ještě o něco silnější, tak tady tím cvikem to budete dělat taky. Dělejte to tak, že zatnete ty pěsti, to vám pomůže ty zádový svaly víc aktivovat, a budete se snažit lopatky stahovat dolů, lokty přitahovat k tělu a pořádně v té zatnuté pozici pořádně ty záda zaktivovat. Jakmile ten loket totiž přitisknete k tomu tělu, tak tím zapojíte právě ten latissimus, ten široký sval zárovej, což je jeden z největších svalů vašeho těla, který je důležitý pro fixaci vašich lopatek. Pokud jste úplně na začátku, můžete úplně v klidu dělat to vždycky jenom jednou rukou a potom postupem času to můžete dělat klidně obou ruč. Pokud to bude dělat to jednou rukou, můžete se na to víc soustředit, tu druhou ruku vždycky nataženou do hlavu máte vždycky položenou. A díky tomu, že zase v té krajní pozici nebo v té pozici počáteční, kdy máte ty ruce nad hlavou, tak je máte nad hlavou, tak zase tím aktivujete i ty spodní fixátory lopatek, to znamená ty spodní trapézové svaly. Vždycky se zaměřujte na to, abyste v té zatnuté pozici dokázali chvilku vydržet, abyste tam všechny ty zádový svaly pořádně zaktivovali, a pokud to budete do toho vašeho tréninku pravidelně zařazovat, uvidíte, jak ty svaly posílíte, jak se začnete zvětšovat a budete moct postupem času začít cvičit s činkama nebo klidně i na té hrazdě. Každopádně u tady toho cviku, pokud se nebudete flákat a budete tam opravdu ty záda se snažit zapojovat co nejvíc a zatínat tam v té krajní pozici pořádně ten latissimus, tak ten cvik je výborný na budování objemu a síly toho vašeho latissimu, obzvlášť pokud jste začátečníci. A pokud už jste trošku pokročili a chcete takovejhle jednoduchý cvik zařadit do vašeho tréninku, vemte si jednoduše do ruky posilovací gumu, kde tady ten pohyb budete dělat úplně stejný, akorát že přitom budete roztahovat tu posilovací gumu. Výborný! Velice efektivně zařazuju to do tréninkových plánů skoro všem. A tohle je můj oblíbený cvik, takový motýlek, no já nevím, jak se to jmenuje, to úplně jedno, není to vůbec podstatný. To, co je podstatný, je, že to je na zpevňování kompletního svalstva vašich ramen, a to i včetně těch hlubokých svalů, jako je rotátorová manžeta. Tady u toho cviku si zase lehnete na břicho, čelem se položíte na podlahu nebo na ručník, to je jedno, abyste tam nepřetěžovali ty trapézy, a budete se snažit o to, abyste v tom vzpažení, to znamená, kdy máte ty ruce nad hlavou, dlaněma k zemi, začali obloukovým pohybem je dostávat nad svoje jíždě, a při tom pohybu budete ty dlaně vytáčet tak,
abyste končili s dlaněma vzhůru. Díky tomu zapojíte všechny ramenní svaly, ať je to ta přední, střední nebo zadní delta. Zapojíte tady tím cvikem mezilopatkový svaly, takže zase ten rombický sval, všechny ty trapézový svaly, všechny ty fixátory lopatek trapézový, tam budou pracovat. Zapojíte díky tomu samozřejmě i ten latissimus částečně, ale zapojíte tam i právě svaly rotátorový manžety. Je to velice důležitý cvik, kterým si můžete tu kondici těch vašich ramen, tu jejich pohyblivost výrazně zlepšit a na začátek bych vám to určitě doporučil. Zaměřujte se na to, aby vás tam u toho ty ramena nijak nebolely, to znamená, aby vás tam nijak hlavně nějak nepíchalo. To znamená, že ten rozsah toho pohybu si určíte tak, aby to bylo vždycky z okamžiku, kdy to je pro vás pohodlný, zase do okamžiku, než tam začnete cítit nějaký nepřirozený píchání. Jo? To, že tam ty svaly budou bolet, to znamená, že tam ucítíte to svalové napětí, že tam ucítíte pálení, tak to je úplně v pořádku, protože tím v podstatě ty svaly zapojujete. Ale nemělo by tam docházet k nějakému píchání nebo bolesti třeba v tom kloubu, který je prostě nepřirozený a nemá nic společného se svalovou bolestí. Výborný cvik, soustřeďte se na to, aby to bylo hezky plynulý, hezky u toho dejchejte, je to i dost náročný na ten střed těla, abyste tam udržovali tu rovnováhu, abyste tam dokázali mít ten trup nějakým způsobem zaktivovaný. Je to pecka, naprostá pecka a ty ramena, i když to budete zařazovat třeba na konec vašeho silového tréninku, pokud už jste pokročili, vám tady za to poděkuju, protože z toho budete chcípat, to vám říkám. A nakonec tady máme krále všech cviků a to je dřep, který byste si řekli, že na tom dřepu není co vysvětlovat, jenomže on ten dřep, obzvlášť pro ty začátečníky, má celou řadu úskalí, na který je potřeba si dát bacha. Jo? Za prvý, u toho dřepu se dost často stává, že kulatíme záda. Takže u toho dřepu byste měli mít záda prohnutý a měli byste se učit ten dřep dělat v tom prohnutí z toho důvodu, aby později, až tam budete nakládat ty činky, aby ta páteř, aby ten odpor té činky tam šel přesně proti té páteři, aby tam nemohlo dojít k vyhřeznutí třeba té plotínky, abyste se tam nezbortili v tom a abyste prostě i s větším závažím potom dokázali udržet stabilní ten trup a dokázali jste být stabilní v tom cviku a pevný v tom cviku hlavně. Takže nekulatit záda, bej tam spíš prohnutý, vystrkovat tu prdel. Druhá věc, ten dřep se snažte dělat na začátku ani ne moc nízkej, ale tak, abyste se mohli hlídat to, že se vám nezačne překlápět ta pánev pod vás, jo? To znamená, abyste pořád tam udržovali to vysazení té pánve. Pokud tam nedokážete tu prdel pořád takhle špolit dozadu, tak to znamená, že máte slabý ty hýždový svaly, že máte třeba zkrácený, že máte zkrácený ty hamstringy a nedaří se vám tam pod tu pánev tady v té vysazené pozici udržet. Proto u toho dřepu nechoďte tak nízko, protože čím budete níž, tak tím bude těžší to udržet a zaměřujte se na to spíš, abyste šli tak nízko, abyste tam dokázali celou dobu udržet. Postupem času to prodloužíte, protáhnou se vám ty hamstringy, protáhnou se vám lejtka, protáhnou se vám ty jížďový svaly a dokážete prostě se tam dostat v tom dřepu hloubš. Ideálně u toho dřepu byste se měli dostat tak nízko, abyste měli ty stehna rovnoběžně se zemí. Třeba na začátek vám to nepůjde, takže se zaměřujte hlavně na ty rovný záda nebo na to prohnutí v těch zádech, jo? Další věc, která je důležitá, tak je to, aby se vám kolena nebortily k sobě. Je to velká. Je to dost často vidět u začátečníků, který nemají dostatečně zpevněný právě ty svaly kolem těch kyčlí, nemají dostatečně zpevněný ten střed těla, nemají dostatečně zpevněný ty kotníky, tak se jim začnou kolena bortit k sobě. Dost často se to i stává, pokud máte zborcenou nožní klenbu. Proto je dobrý, abyste na začátku toho dřepu palcema zatlačili do podložky, díky tomu tam vytvoříte tu nožní klenbu. To vám pomůže v tom, abyste dokázali udělat tu vnější rotaci v těch kyčlích, to znamená, aby vám šly kolena od sebe. Zaměřujte se na to, kolena vždycky od sebe, aby se vám nebortily k sobě. To znamená, že je lepší si dát ty špičky víc od sebe, díky tomu to s nás udržíte. A taky díky tomu dokážete jít o něco níž. Třeba jako jsme si to ukazovali tenkrát u toho asijského dřepu, toho protahování. No a výborná je taky taková ta hláška, že by vám toho dřepu neměly ty kolena před špičky nebo nějaký takovýhle podobný rady, které jsou samozřejmě úplná blbost, protože každý máme trošku jinak dlouhý ty kosti, ať už stehní nebo holení, to je úplně jedno. Každý máme trošku jinou tu anatomii a samozřejmě čím jste níž, tak tím víc vám ty kolena budou přes ty špičky chodit, takže na to vůbec nekoukejte, ty kolena, ty špičky, je jedno, v jaký to máte úrovni, jestli kolena blíž nebo kolena, no to je prostě ptákovina úplná. Zaměřujte se hlavně na ty záda, na to, aby se vám tam nepropadala ta pánev, aby tam nešla do toho podsazení. Zaměřujte se na ty kolena a budete mít ten dřep krásný.
Takže tohle to bylo 7 takových za mě velice užitečných cviků, který se vám v tom zpevňovacím období rozhodně budou hodit. Těch cviků na to zpevnění toho středu těla nebo víceméně na zpevnění celého toho vašeho těla, protože dneska jsme tady pokryli úplně všechno, můžete najít milion, můžete je najít na internetu, můžete je najít na jiných kanálech, každý má třeba jiný cviky, který zařazuje do svých tréninků. Tohle je naprosto individuální a každý si může v podstatě těch cviků vybrat pro sebe celou řadu jiných. Každopádně já jsem vybral takový, který si myslím, že za mě jsou opravdu velice užitečný, který se hodí, který fungují jak na mě, na mý klienty, tak fungují lidem, který prostě znám a kterým pomáhám s tím cvičením. A pokud přesně tyhle ty cviky zařadíte do vašeho zpevňovacího období, tak rozhodně nemůžete nic zkazit a nic podcenit. Jak jsem říkal na začátku, tohle to zpevňovací období může trvat klidně až 4 týdny. U někoho klidně víc, u někoho méně, to je úplně jedno. Pokud chcete v tom zpevňovacím období dělat ty cviky, které jsem vám dneska ukázal, můžete si jednoduše naplácat do jednoho jediného tréninku. A v podstatě vždycky v každém jednom tréninku odcvičíte takhle úplně celé tělo. Doporučil bych vám od každého toho cviku v tom tréninku jezdit 4 série a v každé té sérii dělat třeba 8 až 12 opakování. Podle toho, kolik máte času, tak můžete takovýhle trénink jezdit 2x až 4x týdně. 2 je takový minimum, bych řekl. 4 to už je třeba pro někoho až zbytečný, takže ty 3 je třeba takový optimální, ale pokud to budeme s těma 2x, 4x, tak je to úplně OK. Takže to bychom měli ohledně toho zpevnění toho vašeho těla a protože na jedné straně jsou nějaký svaly, které jsou ochablé, které je potřeba zpevnit, tak na druhé straně jsou taky nějaký svaly, které jsou zkrácený a přetěžovaný, který je taky potřeba protahovat. A tady to protahování byste měli dělat ideálně úplně každý den. Je to rozdíl oproti tomu silovému tréninku, kde je potřeba nějaká regenerace, nějaký čas na zotavení. U toho protahování, tím, že se tam zaměřujeme na ty zkrácený nebo ty přetěžované svaly, tak to úplně v klidu můžete dělat každý den. Nemusí to být nějak dlouhý, stačí klidně 5-10 minut každý ráno. Video jsme si tady na to dávali, takže to klidně zařazujte do té vaší denní rutiny. No a potom postupem času si to tělo dostanete do super kondice, abyste mohli začít s tím pravým budování té vaší svalové hmoty. Samozřejmě, pokud byste si tady s tím všim, ať už je to váš tréninkový plán, nebo samozřejmě stravování, který dělá až 70% té lepší formy, nevěděli rady, určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě najdete kontakt a já vám tady s tím všim samozřejmě rád pomůžu, abyste i doma z těch provizorních podmínek vyždímali z toho vašeho těla úplný maximum. Tak jak to máme rádi. No, to už je ale pro to dnešní video všecko. Já doufám, že se vám to líbilo, že se vám tohle video hodí. Lajkujte to, komentujte to, sdílejte to. Nezapomeňte tím nejdůležitějším způsobem podpořit tady tu moji tvorbu, že budete odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože mě tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je prostě nejlepší kanál na cvičení doma. To ví už i ten váš mrtvej brouk, který se tam válí pod tím topením. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa. A těpéro! A tady tím byste to vzpařování měli hotový. Každopádně určitě se mě někdo z vás bude ptát na to, co to mám na těch zádech za ty bulky. A to bych se vám rád vysvětlil, protože bych jsem chtěl, abyste si na to zároveň dali pozor. Já totiž, když jsem byl malej, tak jsem miloval lentilky. Víceméně miluji teďka, že jo, prostě. A takhle bych měl chodit. Jste se posrali, ne? Jednoho dne, já nevím, ty vole, kolik mi mohlo být. 7 třeba. Tak jsem ty lentilky vysypal nějakým nedopatřením, nevím, dělal jsem nějaký ptákoviny. Tak jsem je vysypal a usnul jsem. A já jsem na těch lentilkách usnul a spal jsem poměrně dlouhou dobu. Ty vole, a stalo se to, že některé ty lentilky mi prostě zarostly do té kůže a od té doby já to tam, ty vole, takhle mám. Hej, tak. Hej, uklidni se. Uklidni se, kámo, běž do prdele. No tak. Jednoduchý cvik, si lehnete na záda a budete zvedat a budete vždycky natahovat jednu ruku a protilehlou nohu. Teda jakoby protilehlou tu nohu. Počkej, tak ty vole, proč to nefunguje, ty vole? Jo ne, počkej, jedna je vždycky jenom. Do p... No, to je mnohem lepší. Teď ještě ten hrudník. Doufám, že jste tomu věřili. Ty vole, fakt, bacha na ty lentilky.